Čau, čau, všichni vás zdravím. Mě jmenuje David, neboli DJ Kosk. Takže dámy a pánové, je to tady. Je tady můj první merch, který si můžete u mě zakoupit. A jdem se hned na něho podívat, nebudeme to obkecávat. Dlouho jsem to jinak plánoval. A řekl jsem si, proč ne? Proč ne? Hele, už nějaké ty odběratele máme, hele, něco za sebou. Takže si myslím, pokud byste měli zájem a chtěli mě tímhle tím podpořit, tak určitě můžete, je to jenom na vás. A jdeme na to, nebudu zdržovat a jdeme na to. Tak dámy a pánové, tak máme to tady, tajemný balíček, merch. A co si myslíte, že v takovéto krabičce by mohlo být? No, může tam být cokoliv, ale měl jsem takový skvělý nápad, že by to bylo fakt fajn a člověk to vlastně používá dennodenně, každý z nás. Takže si myslím, že by to byla totální pecka a jak říkám, pokud mě chcete podpořit, není to moc velká částka, jedná se o 300 korun plus tedy poštovné na zásilkovnu, vám to můžu odeslat, takže 369 korun. Číslo účtu vám nechám v popisu a kontaktovat mě můžete přes Messenger. No nic, nebudu obkecávat, dámy a pánové, jdeme na to. Zdáme to. Tak. A je to tady. Takže dámy a páni, máme tady hrníček. Opravdu brutální hrníček, krásný. S potiskem. A vy ještě nevíte, ale jaký potisk, jak to vlastně vypadá. A na to se můžeme hned podívat. To je krása, tak to je krása. No není to nádhera, podívejte se na to. Tak tohle, dámy a páni, není to úplně super. Je to prostě nádhera. Já jim moc děkuju té firmě, je to prostě luxus. To prostě k nevěření, hele, krásný hrníček, DJ Cox, prostě masaker, je to prostě mazec. Tady máte potom, že gaming vlog, rap recenze a zde beatbox. Jo, takže úplná pohodička, prostě paráda, tyjo. Hrníček vypadá fakt velice pěkně, za mě se fakt podařilo, já jsem, že fakt moc pěkný. A originální, takže tohle je můj první merch. Pokud máte zájem a chtěli byste mě podpořit, protože už jsem slyšel kolikrát, že byste chtěli, tak klidně můžete a budu moc rád a šťastný a prostě jedeme bomby. No nic, to by bylo asi všechno. Já vám moc děkuju a jak říkám, můžete mě kontaktovat na Messenger, nechám vám odkaz na můj Facebook, kde se můžeme spojit, si napsat. Nebo přes e-mail na djcox@email.cz a můžeme se domluvit, tenhle ten hrníček může být váš. Pardon, omlouvám se, jsem přišel z práce a řekl jsem si, že vám to hned natočím, takže za mě úplná prostě paráda, jo. Má to nějaké, podle mě to má víc jak 3 deci, jako bude parádní prostě na kávičku nebo na čajíček, jo, to už záleží na vás, ale fakt brutální, fakt pěkný. Já věřím, že si ho zamilujete a pro mě to bude velká podpora a čest. Moc vám děkuju už předem a zatím čau čau. My name is Gentleman DJ Go.